sportu se profesionální sportovec bez doplňků výživy, bez specifických doplňků výživy neobejde. A my máme s firmou Herbalife jen ty nejlepší zkušenosti a můžeme si být naprosto jistí, že kluci do sebe dostanou jen ty nejkvalitnější látky, které jim umožní rychlou regeneraci, kvalitní nárůst svalových hmoty, bez nějakých obav z vedlejších účinků a podobně. S firmou Herbalife spolupracujeme od roku 2009 a jsem rád, že můžeme používat produkty Herbalife během utkání i po zápase, kde se hráči další den cítí daleko lépe. V různých fázích přípravy na sezónu i během sezóny se trošku mění požadavky na trénink profesionálního sportovce a my jsme z produkty firmy Herbalife schopni dodat našim hráčům ten vhodný doplněk pro přesnou fázi přípravy, případně sezóny jako takové. Ať už to je předsezónní silová a vytrvalostní příprava nebo regenerační produkty během sezóny, od firmy Herbalife máme k dispozici všechno, co naši hráči potřebují. Můj nejoblíbenější výrobek Herbalife je Formule 1 čokoládová. Si ji můžu dát ke snídani a vydržím s ní v pohodě během tréninku až do odpoledních hodin. V letošním roce jsme dostali od firmy Herbalife k dispozici novou řadu produktů schovanou pod názvem Herbalife 24. Jedná se o sadu 5 produktů, který pokryjí celodenní potřebu sportovce jak během výkonu, tak před výkonem, tak po výkonu. Sám jsem si nejvíce oblíbil produkty Rebuild, a sice Rebuild Strength a Rebuild Endurance, což jsou produkty vhodné po vytrvalostním tréninku a po tréninku silovém. Nejoblíbenější výrobek z produktů H24 je Rebuild Endurance, protože ho používám po velké zátěži po tréninku a nasytím je vlastně, než jdu někam na oběd a cítím se po něm výborně. U produktů firmy Herbalife si můžete být jistí, že jsou použity pouze nejkvalitnější suroviny, že se jedná o vyvážený a komplexní doplněk stravy pokrývající veškeré potřeby sportovce. Když jsem unavený a potřebuju sílu, piju a jím výrobky značky Herbalife. Rebuild